Ahoj, já vás vítám dnešního čtecího videa. Já tady mám konečně zase nějaký přečteno. Tentokrát jsem se rozhodla, že vezmu dvě knížky najednou. Jsou to poslední dvě knížky, které jsem četla. A že vám o nich povím, co já na ně. Samozřejmě pokud mě sledujete na Instagramu, tak už jste na ně mohli vidět info, ale pokud ne, tak se rozvíte tady. Takže mám tady dvě tyhle ty knížky. Daisy Jones and the Six a Zmizení Sary Lindertové. Tak, jdeme na ně. Tak jako první, kterou se vezmu, je teda Daisy Jones and the Six od Taylor Jenkins Reid. Jízda od první do poslední stránky. Daisy Jones i celou kapelu jsem si zamilovala. Tak, a tahle knížka měla úplně obří hype na Instagramu. Já jsem ji viděla úplně všude s tím, že vlastně ani mě nějak extrémně nezaujala, plus prostě ji ukazovali snad všichni. A obrovský vychvalovali do nebes. Já jsem tuhle knížku dostala překvapivě k Vánocům a říkala jsem si, že když už jsem ji dostala, že bylo opravdu fajn ji jako přečíst a že vzhledem k tomu, o čem ta knížka je, že by to nemuselo být vlastně vůbec špatný. Já totiž obecně mám docela dost ráda, teda filmy, ne knížky, ale filmy, o různých jako zpěvácích a kapelách. Miluju třeba film od Doors, Bohemian Rhapsody, že jo, Elton John, The Rocketman a podobně. A různých tady těch kapelách, takže když něco taky dlouho vyjde, tak se na to velice ráda podívám a baví mě to. Protože většinou, když se jedná o nějakou rockovou kapelu, o nějakýho zpěváka a tak, tak často kolem toho bývá nějaký alkohol, drogy, nějaký psychický problémy a tohle. A to je něco, co mě jako baví, co se mi jako líbí, ač je to jako divný. Ale baví mě to. Takže když jsem si přečetla, o čem by tak ta knížka měla jako bejt, tak jsem si říkala, to asi nebude špatný. Je fakt, že mi asi 100 stránek trvalo, než je to jako úplně jako chytlo, pak už se mi to četlo opravdu samo, takže záleží na tom, jak jste na tom s takovým tím najetím na tu vlnu. Ale o čem vlastně ta knížka je? Daisy Jones and the Six. Dvě rozdílné jednotky. Daisy Jones je vlastně dívka, která žije vlastně zámožný rodině, ale taky ten styl, že se na ní oni vlastně vůbec nikdo nestará, nikdo se nestará o to, jestli spala doma, jestli funguje ve škole a další věci, takže je to takový samorost. Ale má neskutečný dar. Ač neprošla žádným nějakou školou, nějakým cvičením, tak neuvěřitelně zpívá a umí výborně skládat texty. Jediný její velký démon je prostě chlast a drogy, jo, takže tam je takovýhle problém. To je jedna dějová linka, část. Druhá dějová linka je kapela The Six, kde takovou jako hlavní postavou je Billy, který taky má dost problémů s alkoholem a drogama a s holkama a se vším, dokavač se tak jako neusadí, ale hodně s tím bojuje. A tahle ta kapela taky prorazí úplně suprově, zatímco Daisy furt není schopná nějak jako prorazit tak, jak by si ona sama představovala, ale samozřejmě dojde k tomu, že by bylo ideální, aby kapela The Six naspívala nějaký duet, aby Billy naspíval nějaký duet s někým. No a najdou jim právě Daisy Jones. Je vám úplně podle mě v tu chvíli jasný, že Billy mu se Daisy dost líbí a je to i naopak. Ale on si to prostě odpírá s tím, že prostě ji absolutně nesnáší a že je nespolehlivá a že s ním vlastně zpívat nechce. A že to bude celý velký jako bullshit. Nakonec samozřejmě z toho vznikne obrovský hit a odpálí to vlastně tady tuhletu skupinu Daisy Jones and the Six, která se spojí dohromady do velkých výšin. Musím říct, že co se v tom příběhu děje, jsem tak jako očekávala, protože, jak už jsem říkala, rocková kapela, turné, ženský, drogy, sex a alkohol, takže tak nějak jako čekáte, jak to dopadne. Spíš jsem očekávala, jestli jako někdo umře na ty drogy, jestli se někdo uchlastá k smrti a podobně. A jestli ten milostný románek mezi Daisy a Billym se nějak jako rozvine a dopadne to nějak. Takže to jsem furt tak jako čekala další a další stránky, to vám samozřejmě nebudu prozrazovat, jak to dopadlo. Ale musím říct, že jako na mě to mělo až moc velký ten hype, jakože mi to nepřišlo, že by to bylo až tak geniální, protože jak říkám, já jsem od toho už jako očekávala něco, jo.
vzhledem tomu, že koukám na tady ty filmy, baví mě a tak jako, je to tak jako zřejmý, co by se tam tak jako v té kapele mohlo dít, jo, a taky ty rozepře a že tam je nějaká ta hlavní postava, ten hlavní lídr a že někdo na něj bude žárlit a že on si bude chtít prosazovat svoje dobrý názory a ta kapela tím bude trpět, no a prostě jsou tam taky ty kliše, který prostě očekáváte od prostě rozvinutí se rockový kapely. Jo, takže za mě jako bylo to pěkný, mě se to četlo moc dobře, úplně jako super. Jsem ráda, že jsem si to přečetla, ale mě to jenom potvrdilo prostě další jako příběh rockový kapely o tom, co se prostě děje v rámci rockový kapely, která se najednou vyšvihne úplně jako brutálním způsobem a je mega slavná. Jo. Takže pro mě žádná velká novinka, bylo to ale fajn, takže pokud máte takovýhle typy čtení rádi, tak určitě doporučuji. Věc, na kterou jsem se jako těšila, protože už jsem četla tu jednu knížku od autorky Kateřiny Šardický, bylo Zmizení Sáry Lindertové. Já jsem se na to těšila z toho důvodu, že vy už to ode mě mohli slyšet, že mě se neskutečně líbily Noci běsů. Což byla druhá knížka Kateřiny Šardický, tohle je prvotina. A říkala jsem si, že když se povedla takhle ty Noci běsů a že se mi tak líbily, takže se musí určitě povíst i Zmizení Sáry Lindertové. Proti Nocím běsů je tohleto opravdu jako větší. A hlavně jsem měla tak jako pocit, jak jsem to četla, že úplně jsem toho přečetla už strašně moc, ale byla jsem třeba někde ve čtvrtce, v půlce, jsem si říkala, proboha, co se tam ještě jako všecko stane, takže chvilku mi trvalo, než jsem to jako přerouskala, ono to má něco kolem 400 stran, ale jsem spokojená, jsem opravdu spokojená, protože se mi to neskutečně líbilo. A je to temnější příběh, je to prostě temný, podobně jako Noci běsů. A s tím, že hlavní postava je teda, no hlavní. Hlavní zmizelá postava je Sára Lindertová, která prostě jako zmizí. A hlavní totiž místo, který je důležitý v téhle knížce, je metro. Protože prostě Sára Lindertová jednoho dne záhadně zmizí v metru. Nikdo o ní neví, jak zmizela, proč zmizela, kam by mohla zmizet a podobně. A člověk, který to samozřejmě řeší, je její přítel Oliver. A další důležitý člověk, který to řeší a začne řešit, je její sestra Klaudie, její dvojče. A s tím, že oni nemají se sestrou moc dobrý vztah. Klaudie se Sárou moc dobře nikdy nevycházely, protože Klaudie měla i nějaké psychické potíže kvůli tomu, že se stalo něco podobného její matce, která taky prostě jednoho dne záhadně zmizela v metru. Samozřejmě Klaudy to trošičku postupem času začne docvakávat, že to má asi nějakou souvislost. A den, kdy vlastně Sára zmizela, si ona vůbec nepamatuje, co se jako stalo nebo kde byla. Akorát, že byla prostě pařit a vůbec neví, která by je. No a společně s tím Oliverem se rozhodne, že vlastně začne po té Sáře pátrat. Protože nevěří tomu, že by prostě sestra byla za prvý mrtvá, že by prostě někam utekla záměrně a že prostě musí přijít na to, proč zmizela, jak zmizela. Další, kdo to jako řeší, je vyšetřovatel Richard Ehler, který a před x lety řešil podobný případ zmizení prostě jedné slečny. A to její tělo se prostě v životě nenašlo, té slečny. Jo. Takže je to taky ten otevřený případ, který se s ním táhne celý ty leta. On je tím trošičku, jako, dejme tomu, jako postižen. A takže se chopí tady tohoto případu a řeší prostě veškeré tyhle ty věci kolem zmizení té Sáry. Nakonec se ale ukáže, že Sára není jediný člověk, který prostě zmizel. Že v tom metru začínají prostě mizet lidi. Což není úplně jako obvyklá věc, že by v metru mizeli lidi. S tím, že se začínají objevovat i různé jako stopy, že Klaudie najde, že má vlastně také na rameni takový tmavý otisk jakoby ruky po hmožděninu, která ale nemizí. To stejný ona vlastně zjistila, že měla i její matka. To stejný měla i Sára. Takže je tady nějaký pojítko. Zároveň se objevují často nápisy Nechoď sama do tmy. A tak. A nakonec se tady vlastně z tohleto, jakoby si řeknete, úplně prostýho příběhu a stane něco úplně jako pro mě velice pěkně domyšlenýho. Protože se tam začne jako propojovat něco se židovskou obcí a historií a nějakýma věcma týkající se jako pekla a duší a dalších záležitostí. Já už nebudu víc zabíhat do detailu, protože by vám hodně spoilerovala. Takže za mě jako se to fakt jako povedlo a těch posledních 100 stran bylo úplně nabušených
určitýma zvratama a tím vším, co to jako vysvětlovalo, proč se to vlastně všechno dělo. Takže za mě úplně jako super. Mně se to moc dobře četlo a jsem s tím maximálně spokojená s tou knížkou. Takže mám radost, že prostě Kačka Šardická udržela tu linku od tady tohohle pro mě. Od té zmizení té Sárlendertový až prostě po ty Noci běsu a musím přiznat, že opravdu se budu těšit na nějaký další temný příběh, který od ní případně jako vyjde, protože mě to se to čte moc dobře a moc mě to baví a je to přesně takový ten typ čtení, co mám jako ráda. I když u mě je to těžký a pořád furt nejsem jako nějakým způsobem specificky zaměřená na určitý typ literatury, já prostě buď mě to baví, nebo mě to nebaví a buď se mi to čte dobře, nebo se mi to nečte dobře a v tu chvíli to odkládám, takže já jsem taky jako barbar čtenářský, ale čtu, baví mě to, takže pokud vás tyhle ty dvě knížky zaujaly, tak budu samozřejmě moc ráda. Zároveň budu moc ráda, když mi dáte vědět, jestli jste některou z nich četli, nebo jestli se na nějakou z nich chystáte. Já za ně jako určitě můžu doporučit obě, ale u mě víc teda vede Zmizení Sáry Lindertový. A ještě jsem i teďka řešila to, že si myslím, že by se tohleto mohlo moc dobře poslouchat jako audioknížka, takže určitě kdo jste na audioknížky, když tak třeba mrkněte i na tady tu variantu. Takže z knížek jsem nadšená, já jsem si teďka vzala na odlehčení poslední Aristokratku u Královského dvora, takže to bude teďka taková srandička, tak se těším, že to bude taková odlehčená a pak se zase vrhnu na něco dalšího. Mám tady fakt spoustu knížek na čtení, ale teďka mě to čtení zase jako chytlo, takže mám radost a opravdu jako čtu. A tohle to je vlastně třetí knížka už letos. Teď už tu čtvrtou, takže mám předstih před měsícema, takže uvidíme, kolik toho letos přečtu. Chci si to jako zaznamenat, letos mě to fakt zajímá, kolik za rok zvládnu přečíst knih. Takže uvidíme, ale tyhle ty dvě mě teda moc bavily a Sára úplně nejvíc. Takže mi určitě dejte do komentáře vědět, jestli náhodou nemáte taky přečteno, nebo jestli se na ně nechystáte a jestli jsem vás třeba případně nalákala. A my se zase brzo doufám uvidíme u nějakého knižního videa, protože teďka se opravdu těším přesem duben a budou vycházet knížky, na které se těším. Půlnoční měsíc, myslím, teď si nejsem jistá. No prostě Stmívání z pohledu Edvarda, to je jedna věc, na to se těším prostě. To mi nikdo nevymluví. Další věc a nová Darcy Coates a její nějaký záhadný dům, to já úplně miluju. Mamče vychází čajovna v Tokiu, ona má celou takovou tu sadu, kavárna v Paříži a pekárna v Kodani nebo něco takového, takže tady ta celá sada tak teďka bude vycházet právě čajovna v Tokiu. A nová Monštajnová, listopad, takže na to se taky strašně těším. Takže už aby to začalo zase vycházet, tak doufám, že taky asi těšíte na nějaký nový knížky a zase brzo, ahoj.